V Hradci Králové se konalo mezinárodní pracovní setkání projektu Active Citizens z operačního programu Urbact 3, jehož je statutární město Hradec Králové aktivní součástí. Tento projekt je zaměřený na rozvoj participace veřejnosti na veřejném rozhodování ve středně velkých městech. Naše město proto hostilo bezmála 30 zástupců z 8 evropských měst ze 7 zemí. Projekt skončí v červnu letošního roku, to znamená za měsíc a půl, a všichni si tam dávají do akčního plánu, co budou nadále dělat. To znamená, co budou projednávat s veřejností, jak budou postupovat. Jsou z toho jednotlivé úkoly pro jednotlivá města, to znamená, my v Hradci Králové zde vidíme prostor pro to projednávání ve spolupráci s KMS-kami, tvorbu nějakého marketingu města a tak dále. Výstupem tohoto projektu bude tzv. Integrovaný akční plán, který shrne současnou situaci ve městě a popíše cíle a aktivity, kterých bychom v této oblasti v budoucnu rádi dosáhli a realizovali je. V rámci projektu má město Hradec Králové jedinečnou příležitost vyměnit si zkušenosti z oblasti participace s evropskými městy, která jsou svou velikostí s naším městem srovnatelná. Projednáváme v současné době strategický plán a právě ty metody, jak projednat tyto věci a jak informovat obyvatele města, jsou nesmírně důležité. A tady padlo několik příkladů, jak se ostatní města s tímto vypořádávají, a my jsme právě v tom procesu. Čili byli bychom rádi, aby o té budoucnosti toho města, o těch plánech rozhodovalo nejenom vedení, ale i obyvatelstvo jako takové, a ten kontakt je nesmírně nutný. What we observe, it's not a conclusion, but just a kind of an observation here in Hradec Králové, is already that all the cities have also multiple levels of advancements and ambitions regarding participatory democracy, which makes sense because they don't all start from the same level. Some are slightly more advanced in the process. For some cities, it's very new. So they all take different steps, but all of them are very promising and going in the right direction.